Dámy a pánové, já si tam odešel tentokrát Remeze Yasua, kterýho jsem piknul a ani nevím proč. Já jsem prostě chtěl namit. Když jsem si tam ťuknul, ať mi to vyjede nějaký APčka, tak se mi žádný APčko nelíbilo prostě, že na něj teďka nemám náladu. A jsem si prostě potom nakonec řekl, že si vezmu z nějakého prapodivného důvodu tady pana Yasua, se kterým jsme docela v pohodě teďka. Přemýšlel jsem, jestli teda první Q nebo E, protože Yasua vůbec nehraju, ale... A no, dobrá, to s tím Eškem jsme udělali asi mnohem líp, hádám. Tím Eškem bych dal tak možná jednoho větrňa a potom bychom se mohli někam zahrabat. Ale to jako zase neznamená, že bych tu dvojku nechtěl hnedka. No nicméně, jako Yasuo proti Orianě. Doufám, že to nebude úplně jaký profík. A potom by to mohlo být celkem v pohodě, si myslím. Horší bude ten Shaco v té jungli, s kým jako asi úplně... No, to je ono, přesně to je ono. Aha. On zase půjde repete. Já se z toho zbláznil, jak jsem se tam nechal tak do toho šaška zamlátit. Když jsme trefili to kvěško, tak jsme možná i mohli jít nějaký YOLO akce. No tak takhle teda takhle teda určitě ne. Takhle taky ne. To bude taková docela sranda. To bude asi, jak nehrát Yasua číslo 1. Když vlastně my těch videí z Yasua máme víc, takže možná to bude třeba pátý číslo, hádám. Ne, ještě nám to moc nejezdí. Jak je to ječko jenom na prvním stupni, tak je to ještě takový jako slabší, víte jak. Jinak hrajeme s divákama, to jste možná teďka poznali, protože mě poslední dobu přijde, že to není žádná hitparáda. Moment, nabotuje Jarvan a oni ho ještě k tomu fokusovali, tak mi jako řekněte, co se děje v tom lokalském světě. Já si stejně myslím, že ten Shaco na nás potom skočí úplně z jiného úhlu. Už jako úplně nechcu, ale asi s tím nic moc nenadělám. Jinak proti tý Orča nevím, jako normálně jsem se díval, že se jako maxuje kvěčko, ale já si asi trošku najedu Ečko, jako za starých časů, nebo úplně za starých časů se maxovalo kvěčko a jel se statik. Ale potom se přece maxovalo asi po roce nebo po dvou Ečko, už zase. Tak ty se navotrevou, že bych se z toho zbláznil jednou. Nechte bejt. Ne, máme ju. Aspoň že tak. Jako stejně už bych asi neutekl, možná ještě nějaká možnost byla, ale tam jsem se nějak zrak zamotal a už jsem tam zůstal, už jsem tam prostě skapal. Nicméně díval jsem se, že se staví i botrk, ale mě pořád prostě, já nevím, já dneska pojedu asi všechno úplně jinak, než by se jet mělo. Takže se nezlobte, ale já prostě takhle, prostě to vezmu takhle. Vykašlem se, víte co, asi vezmu i blbý tři potky. Ale vykašlem se na botrk, vykašlem se na maxování kvěčka. To asi stačí. To je takový návod, jak zkazit Yasua asi. No, už možná chápu, proč má naše Jinxka po 6 rankedech za Jinxku 1.10 něco. Protože jestli ho takhle vypadá i v rankedech, tak... Nechci být zlej, ale už jsme asi našli důvod. To přece jenom Jarvan asi jako není úplně nejlepší support. Jinak pořád tady nemám tu Urču, aby náhodou někam zmizla, tak ať si jenom úplně neskežuje. Já se hlavně musím zase trošku zvyknout na ten damage toho Ečka. To už si vůbec nepamatuju, kolik to kotlilo nebo nekotlilo. A kolik má farmy? Ta Urča má 10 farmy. To mi tak moc jako chtěla, až se vůbec nenafarmila. Jako ne, že by mi to vadilo, jako já jsem jako celkem v pohodě. A já ještě jako u topu. Mohl jsem se pojít, kolik měl hápek. Abych věděl, až mi půjde namit, jestli to za něco bude stát nebo nebude. No. Pořád tam je, a už jsem se bál, že nám jde semka. Zatím nejde. Ta určitě neuhybá, tak to asi budeme házet napřímo. A on nám semka už asi běží, že?
Není, on zase půjde ze zadu nebo ze předu, nebo... Ach jo. Ale já, když jsme se dívali na ten low skill, ona mě Verča varovala, ať se na to připravím. A už zase. No tak já nevím, no, ten Šašek tady je nějak jako doma. Takže já si asi pustím dvě potky rovnou a nevím, necháme se asi zapušovat. Takhle se asi úplně zapušovat nenecháme, ale on odešel, teda on, ona. Jako teda taky, ale... Aha, no tak to je fajn, to je... Juhu! Radost rád, jinak mimochodem my totiž s Verčou máme teďka takový krásný, my nemáme období. Zase takový ty období, kdy mi přijde, že mi Riot prostě řekl, že nebudeme prostě hrát normální hry, že budeme chytat prostě... Nebo že mě to prostě zrovna bude zvát takovýhle, nebo já nevím, nechci být zlej, ale prostě na takovýhle hry už nám nervy, protože tak je to zase období, kde je těchto těch her úplně neuvěřitelně moc. Do pytle. Byla velká škoda, no. Co s tebou už jako slavě, prosím tě? Škoda, no hlavně blbý, že si nás tak Jinx vyultí. Takže bude mít trošku asi problém. Neříkejte mi, že mi semka běží. Ani ze srandy, ani bez ze srandy, prosím, děkuji. To by mělo stačit. To stačilo. Tam asi ne. Čekal jsem, že už ho to... Super, dobrá práce. No, vyšlo to. Bylo to teda ofos, ale vyšlo to. Já už mizím, hlavně nekřičet, prosím. Já už mizím, nechci tady s kým mít nic společného. Docela hryzla. Oni to prostě nedávají 2v2, oni by je snad znova chtěli dát, já prostě už... Kdo si praskne CFK někde. Fantoma, kontrol Vardu. Já bych rád tu potku, když tam furt vidím toho Šaka, ale... To asi neklapne. To jistě neklapne, nevadí. Ale víte co, na tu jednu si počkám. Těch pár goldů, to už mi nezabije. Stejně než se tam doplácáme, tak tam zase bude Šako, takže v pohodě. Ale zase ten botrk jsem si možná mohl postavit, když tam je feedlá ta Jinxa, že bych se na ně aspoň jako plácal, no ale... Já už nevím. Ať to zvládneme, já tomu věřím. Hlavně mi držte palce, ať příště už... Už mám i víc elánu, protože mě už normálně, já vím, že je na mě možná i znát, že už jakoby nemám ani elán k tomu lolku, protože to co, kdybyste viděli, co jsme poslední dny chytali zase, tak mě už praskali zase CFky všude možně. No hlavně my už teďka se nemusíme ani snažit nějak pushovat, protože stejně jako... Asi jste slyšeli i Verču, jak... Takže já to nebudu komentovat. Jako 0-6-0 bod v 10. minutě. Já si myslím, že je to docela fajn, ale já už tohle video vydám, protože já už to po pátý točit nebudu, nebo po kolikátý. Nebo po třetí asi, nebudem zase úplně přehánět, jo. Ale už prostě po několikátý a on se to furt nějak nelepší. Takže já už prostě... Stůj to video vydám, ať se děje, co se děje, kdyby tak Jinxka měla 10-0, jsem chtěl říct, ale 10-0 má za 2 minuty, takže to vlastně úplně jedno. Tak, co pak s tebou, Šako? Tak je to tak baví tady u toho midu, co? Já se ti docela divím. Ale kurňa, co bylo to? O, to byl kousek. Kdybych zareagoval dřív, tak jsem to možná mohl skihnout já, no. Už jdu, kamaráde. Skihnu? Ne, oni zrovna uskočili. No to snad ne. A tady už bude ta Orča, nebo ne? Jaký tady nechali? Juhu! Máme Orču.
jsem si mohl chytit, no, ale tak máme ji stejně. Super. Dobrá, máme to. Aspoň že tak. No blbý je, že chybí ta Jinxa u toho botu. A to se mi jakoby moc nelíbí, bacha. Neslyším úmrtí, je to fajn, neboli respektive kill. Jaj. Co ten Jarvan, co ten má? 0-0-6, tak prostě si můžete AD Jarvana na botu za supporta, no to mi to vysvětlete. Mě z toho asi praskne něco za chvilku. Co s tebou, Jarvoši? Je blbý, že já nemám ulti ozlatí, jak se mnou úplně nepočítáš. Tak nejedem nějaký velký bomby tady a pak z toho trošku nesejde. No, to asi, ne. Hlavně to prosím nedajbujte. Jo, a zrovna už mám multu, ale to už se nemohlo. Ale už jsem jí dostal. To možná. Mohl jsem jenom tajně doufat, že z nějakého důvodu by to byl ten pravý šako. Ale bylo mi téměř jasný, že to on není, ale nic jinou se tam stejně dělat nedalo, takže bohužel. Nicméně, postavíme si BF-ko, neboli koupíme si ho už ke konci hry. Možná tak. No, já nevím, jestli si náhodou nepostavíme ten bot trktika, no, ale ta infinita je nutnější, no, pak možná, kdyby si ho postavil, to už možná bude později, ale třeba to ještě bodne. To takže Jinx 9.01 to bude zlo, no. Když si vezmu, že teďka bude mít na hurikán, asi, možná na celý. Tak to asi nebude úplně příjemný v této minutě, když si ho tak vezmete, přece jenom víme, co udělá Jinxka v této minutě s pekelňákem. Asi. A taky víme, co udělá 051 Jinxka, která si bez AD itemů začne stavět hurikán, nebo statika, nebo fantoma, nebo co já vím, co si tam staví. A to snad radši ani nechci vědět. Ale... Tyjo, oni jako tam všichni jdou teka ten top. Jako bych tam asi mohl, no, ale by se mi tam jak extra chtělo, to se líst úplně nedá. Hlavně si musím nechat to dvojitý večko, to bude strašně důležitý, ale neuvěřitelně důležitý v tom teamfightu. Takže tam budu mít, tak možná tu Jinxku nějakým způsobem dokážeme zabít, ale když ho mít nebudu, tak jsme úplně, ale úplně v pytli. No dobrá, tak to máme. Tyjo, on ten blbej. Tak tady jako... Máme, super. Tam jakoby bude určitě, ale to nám může být v celku, já bych řekl asi jedno. Chtěl jsem říct, že mi to bude jedno, ale asi úplně nebude. Asi ne. Asi na to kašlu. No, až jako si mezi tím dá to pekelňáka. Už jsme úplně v pytli. Ne, to jsem chtěl vyflashnout. Já to stihnu. Ne, škoda. To zvládneš, já ti vě... No ajaj. On to zvládne dohýlovalo, tak to asi nedá, to umře maximálně. Závod už hantit nebude. To jsem asi měl utíct, já jsem čekal, že máme větší damage. Nebyla to úplně pravda. Oni stejně hnedka dohýlují, jestli se tak ne, ok, tak fajn. Ale už jsem to neviděl moc nadějně teda. Tak, co ten Rakan vůbec byl lidí? To jde Rotko pro změnu. Já se tady v té hře nevyznám. Do pytle. No. Za normálních okolností bych si postavil něco jiného, ale teďka ty armor botky jsou asi jasný, tak asi jako, teďka si nic lepšího nezvolíme. Vem si to, čerte, vem si to, zval to do pekla, padej tady o tady hodně daleko s tím pytlem. Úplně nevím, jestli na ten bot mám jako upřímně letět, jo, protože se mi nezdá, že by to mělo nějaký účinek. Si takhle dám, myslím, že bez tý ult nás tam jako vyzabije, ale... No to se mi velice povedlo, ne, on tady ještě tenhle. Kamaráde, já ti nevím, jo? Oh. Tak, to byl zrovna tam ten? No, jsem se trošku spletl, no, jsem nějak neskoumal ten damage, který mu dávám, tak... Jsem to neřešil.
Ne, to by prostě fakt nechávat nebudu, se omlouvám, ale nepřijde mi to jako podstatný. Ve stejně skoro nic nevzali de facto. Tak, jak jsme na tom Infinita za dlouho? No za dlouho, tak to nebudem řešit, tak jedeme dál. Tyjo, my si možná tohle video bude myslet strašně moc lidí, že jsem strašně protivnej, ale... Co se dá po takový době hrát? Nedá. Prostě nedá, já vám to řeknu. Kdybyste viděli ty naše všechny hry, tak byste usoudili, že už... Že se divíte, že jsem se ještě neskočil tady zvuk nási, nebo já nevím, když by mi to nic neudělalo, ale... Vytlezlo, já tam musím i kontrolverdu, to je docela škoda. Ale no, tak ovšem. Ne, tam prostě nemůžu jít. I kdybych jako sebe víc chtěl, tak bohužel. Prostě nemá smysl, protože já i kdybych tam skočil, tak prostě nedokážu zabít ještě. Až budeme mít infinitu a ještě bychom si postavili jenom jestli botrk, anebo že bychom si postavili něco jiného, tak možná... Tak možná jo, až jako. Ale. Tam to je takový blbý, že nezvládnu, tak to se mrtvé jako. I když. Pojď, to zvládneš. Woo! Kde je Jinxka? Kde je ta Jinxka? Do psího cocker španěla, kde je? Jo! Fum! Už to prolítlo. Nejde sem všako, že ne? Nejde. Je to všechno v klidu? Fuh, dobrá, vyšlo to teda jen tak, ale jsme doma. No ale musím říct, že to bylo jako hodně lucky a hlavně jsme... Vůbec nic neudělali, ale mám velkou radost, že naše Jinxka bez zádeček má hurikán, protože při 0-9 to dává velký smysl a určitě teka tam si dá pentakill. Promiň klávisko, ale já jsem si musel postavit, abych se na to lépe podíval, nebo já nevím, co bych tady s tím udělal. Tak, co teď? Ne, nechci raketu zadarmo. Ani mě ne. To co my s tím jako uděláme? Jsme docela v pytli, že teď? Ne docela, my jsme úplně v pytli. Docela jako ne, úplně jo o. Jako Jarvan, který je na sapovi, tak má 1.2.14, chápete to? Tomu nějak nerozumím. Děkujte, co umíte. Jaja. Já už jsem normálně jako před touhletou hrou jsem seriózně přemýšlel, že napíšu na Facebook status s tím, že dneska prostě nevyjde po druhý, jako druhý den video, protože prostě nezvládám točit s kým letím. Jakoby diváku si strašně vážím, ale když někdo hraje takhle, tak já to prostě psychicky nezvládám, když je to 8 her nebo 10 her snad to též úplně přes kopírák, jak kdybych to vzal. A ne, řekl jsem, že tomu ještě dám šanci, já jsem se na tu šanci nevykašlal. Jo, já jsem zrovna do pytle, já jsem zaspal strašně, já se moc omlouvám zlatí, já jsem se tady... No, skoro no. Tohle kdybych vyloučil, tak jsme teamfight vyhráli, já jsem si tady povídal o těch na botu a... A zbytečně jsem to zahodil. A to jsme mohli vyhrát na teamfight, kdybych vyloučil, když tam Verča naskočila. To možná i... nezvládne. Škoda no. Nebo škoda, asi bychom vyhráli ten teamfight, ale něco bychom dělali dál. Protože mi to nepřipadá úplně, že bychom z 1.16, 8 botem něco udělali. No. Já už nevím. Já si vezmu tu infinitu. Jdu za tím šakem, co má asi už možná náš red buff. Hádám, ukáž. No tak ty máš asi téměř určitě náš. Ne, jako co, to jsme ho mohli úplně v klidu jít, ne snad. Asi mu povám, jestli byl fakt náš, jo, byl náš. Kdo by to byl čekal? Já ho půjdu, on půjde na opačnou stranu. Téměř jistě, tak já si ho tady hnedka podám. Já to možná půjde. Pojďte. Oh, na to zrovna, no to ne. To nechci flashovat. To nemůžu ani flashovat.
A to bylo takový kousek, abych se tam dostal do pytle, to byla velká škoda. Teď jsme úplně v pytli, protože teď si pro nás prostě jdou. A já s tím nic neudělám. A bylo to o kousek a tu určitě bych vylutil, aspoň bych se dostal na tu stranu jako no. A takhle jako bohužel. To byla krásná ulta, že? Taková odstrašující. Možná odstrašující pro náš případ. Protože... Jojoj, už jsem čekal, že půjde. Nějakou velkou náhodou. Honem to tam napíšu, pětka vypadá docela dobře. Tak ji připíšeme za tu jedničku. Ne, nic, to už. No, to už jako nemá smysl. No jako s tím asi nic. S tím jako... I kdybychom se snažili jakoby sebe víc. Ne, my ještě... No jo, no. Kdyby tam aspoň nevyutil pan Rakan, tak by se třeba mohl pohnout a aspoň vyflešovat do báze a odejít si po svých a říct si, jo, to byla tak úžasná hra, že si ji zopakujeme ještě jednou. Ne, nezopakujeme si takovou hru v životě. Protože já už na tohle prostě nemám nervy. Všem si myslím, že se nemusí omlouvat, protože když se podíváme jako na 21 botlinků, tak se mi kroukej, tyjo, tak mi snad vyrostej vocas na zádech, tyjo. Pod zádama, pytle, to není možný a ten se mi pak bude kroukit z toho asi. Ojojojojojojojojoj. No to já bych měl rád tady ještě něco udělal, ale myslím si, že to není asi úplně možný. Tak. Já ani nemůžu říct, že se na tohle video líbilo, protože to video podle mě stálo za velkýho, já to řeknu slušně, protože víte, že nemluvím prostě v mý tvorbě, za velkýho vilišprdelníka. To si myslím, že v tuhle fázi asi říct můžu. Protože už asi desátou, dejme tomu po sobě, už prostě mi odumírají všechny buňky, už to nezvládám. A každopádně dámy a pánové, říkám na rovinu, že... Jestli to zítra nebude jiný, tak prostě nezvládnu natočit video, to přísahám na pampelišky na světě a všechny, protože tohle jako ne, prostě nedám. No, dámy a pánové, chtěl bych to video ukončil, nemůžu říct tu frázi, že se vám video líbilo, protože to se vám ani líbit nemohlo, mějte se. Asi vám tímhle videem chci jenom ukázat, co poslední dny podstupuju, nebo já nevím, že moje psychika už je na tom jako hodně špatně, ale jenom moje. Verča už je taky trošku na ústupu, ale... No, co se dá dělat. Ale jako... Kdybyste viděli ty rankedy těch dvou na botu, tak se vlastně není ničemu divit, jsem to měl čekat už na začátku. Takže jako, za 6 rankedů, 1-10 za Jinxku, no půrňa, mějte se dámy a pánové. Adios, buenos, Francescos, půrňa.